Servus lidi, já vás vítám u dalšího let's play na hru Shakes and Fidget. No a v dnešním let's play se podíváme tak nějak prostě, hlavně budeme, co dnešním let's play uděláme je, takže na konci si přečteme fanouškovskou poštu. Víte, že minule jsem prokýkal fakt strašně moc velký množství hub, takže dneska musíme teda maličko šetřit, samozřejmě, že si proklikáme něco, ale budeme maličko šetřit a takže tenhle let's play bude trošku kratší, ani nepůjdu na V6 a na konci budeme číst fanouškovskou zprávy, takže kdo mi psal tajné z 15, tak rozhodně bych tu zprávu měl na konci videa přečíst. Dobře, na začátku vás jenom poprosím, kdybyste byli tak hodní, tak v odkazu, teda v popisku jsou zase odkazy na nějaký hry, který pokud chcete, tak si je můžete vyzkoušet a tím mě i podpoříte, takže pokud nemáte zrovna co dělat, chcete zahrát nějakou hru, tak si vyberte z těch, co jsou v popisku, registrujte se přes odkaz, mě to pomůže a vy si můžete zahrát dobrou hru. Já si myslím, že to by bylo všechno pro kecání, jenom taková úplně jakože herní informace pro začátek. Máme už hráče, který má cechu, který má úroveň rytířů na 15, to znamená, že už tam můžou padat černý drahokamy. Myslím, že tenhle frajer už má od nás takový černý drahokam a tady tahleta porka, tuším? Ne, tahleta ne, ale vím, že ještě jedna určitě, černý nebo jeden, teď nevím, černý drahokam měla, nevím, už to asi nenajdu, každopádně černý drahokamy u nás v cechu už padají celkem tučně, nevím, kdo to je, fakt nevím. Necháme to být zatím, takže super, já doufám, že do Epic Eventu by mě mohl aspoň jeden maličkej padnout, no maličkej, aspoň střední by měl padnout, ale doufám, že by mohl padnout do té doby, abych měl tak nějaký krásný černý drahokam na sobě, no každopádně to uvidíme. Takže my si to začát zautočíme tady na pana Viga, jinak jsem 15, což je super, přede mnou je teda pan Depp, ale toho asi nepředženu, protože ten teďka farmí jiným způsobem, samozřejmě nic proti tomu, ale jenom konstatuju. On je okolik před náma, no tak to už nedoženu, protože on teďka bude ten náskok získávat čím dál tím rychleji. Tak jo, protože já už nemám moc na koho útočit, jako na tento pana Viga, pak ještě Sira Hakana, ale ty nedávám úplně jakože konstantně, takže to není teďka úplně lehký. Každopádně, dnešní obraný element je, co je dneska za obraný element, voda, kterou já mám úplně slabou, takže to je super, protože si jak natuníme. A prvního tady máme Katarínu, proti který půjdem, ty krásné čtvrtá, tak Bortoši, to nesmíme ocenit. Já bych do ní šel zemí, tu máme úplně nejvíc natuněnou, takže to bych měl dát úplně, no a dal jsem to úplně s přehledem, protože už tady nemám jakoby ty další mazlíčky, to znamená, že piskoník to dokončil. Tak, ona má okolí 38, ale no, dejme tomu, že jsem ji rozsekal těsným způsobem, takže máme vodní švestku, to je super. Teďka nevím, co mi jde s hlasem, ale už to bude asi lepší. A Jaromír, ty krásu, takový... Hej, tak teď nám to dává nějaký silný protivníky, ne? A on tady, aha, on tady ani není. On je tady dole, ale mazlíčky má dobrý, fakt, tak to taky nesmíme podcenit. Dobře, takže to bychom mohli, dejme tomu, s Týnem si myslím, že bychom to mohli zamít úplně v pohodě. Aha, tak dobrý, tak ten taky to úplně nemá zmáklý ty mazlíčky, takže jsme taky dali úplně krásně. Další je Smrk, Smrk je 12, což taky není úplně špatný. Takže Smrka bychom taky neměli úplně moc podceňovat. Teď nám to už dává celkem samý silný proti. Já jsem nakrmil omylem někoho jinýho, teď nevím. A myslím, že ne, myslím, že to je v pořádku. Tak jo, no a tady z tohohle 56 mám pro 43, co mám nejvíc. Oheň mám asi teďka nejslabší, že? Tak zkusíme, jo, když já jsem je mohl nakrmit, já je můžu nakrmit, bože, já jsem retard. Tady mám žrádlo schovaný a nekrmím své mazlíčky. Tak každopádně ono je to jedno, protože teďka jsem se tady s těma dvěma elementama ještě neútočil, takže to není problém. Takže oheň, to dáme, krásno, zlatík, nepočet je zlatík, aha. Tak zlatíka myslím, že sem dáme úplně na pohodu, no jasné. A tohle to už uděláme nějak, super. Další vodní švestka, takže nakrýme ještě jednou našeho okodýla. Teď tady máme Homera, no tak to je nějaký bullshiták, že jo. Kde je Homer, ale on není zase tak špatný, ale má celkem slabý mazlíčky, minimálně ty vodní, takže bychom ho tady měli rozendat krásně s krokodýlem, no jasné, dali jsme ho úplně krásně, máme tady vodní švestku do zásoby, no a poslední je Luciferius, který je zase slabý a my jsme se na něj šetřili, náš silný element světlo, takže se o to tady úplně rozseká, oh shit, jen to rozsekal fakt mega drsně, máme 22 hlasů, další vodní švestku do zásoby, no a můžeme se podívat, o kolik vedem arenu mazlíčků. O 150 vyhlasů, o 198, dobře, nebo ne? O
148. Já jsem kouk. 148, to si myslím, že je úplně super. Takže bombička, krásný první místečko, to je super. No a to by bylo z Mazlaku asi všechno, protože žádný podzemko, i když za tohle frajera bych mohl dát už podzemko. A to je var. Zkusíme ještě jednou, ale no, nechám si ho radši ještě trošku natunit. To jsem asi nemusel vůbec zkoušet, OK. No a tady už nic, jo. Dobré, tak to necháme tak, no a můžeme mrknout chvilku do podzemek, ale opravdu dneska jenom tak lehce, jinak tady prostě mám dřeva úplně asi o 400 tisíc víc ve skladě, dalších 100 mám tady, nevím co s tím mám dělat, protože vylepšuju a dřevo skoro nemám, takže to je celkem bruser. Nevím co teďka budu vylepšovat, pravděpodobně to nechám na desítkách, 11, 10, 12, no, tak bych asi vylepšil tu dělnickou ubikaci a pak už bych šel na pevnost na 14, což jo. Tak bych to viděl, asi rytířů asi prdím, mám 11, to zatím je takový slabší podprůměr v cechu, takže to zatím nechám. No a nejzkusíme párkrát věž, párkrát stíní pozemko, jinak jo, dám, vylepšíme si pomocníky. Jinak samozřejmě dáme si nějaký další part věžovýho speciálu, to nedlouho, to se nebojte, ale prostě nemůžu každým noc pledit proklikat 100 hub, to by nešlo. Takže dneska to musí být trošku úspornější, ale nebojte, brzo bude další věžový speciálek. Tak, teda pokud to samozřejmě nesundáme dneska. No, kdyby nebylo toho kritiku, nebyli bychom od toho úplně daleko. No a od, ne, kdyby nebylo i tohohle kritiku. OK, to nebyl úplně dobrý pokus, tohle taky ne. Tak zkusíme ještě jeden a půjdeme do podzemka. Oho, 56 mega, to není úplně špatný, ale tady mám. Tak na těch 30-40 musí říct aspoň jako ní bunda. Tak jo, my tady máme ďáblovádovou karta. Toho jsem zkoušel v offscreenu a taky ty pokusy nejsou úplně marný, když, no ale tak to teďka ten mák dostal strašnou čočku, takže mák nevzal vůbec nic, Kunigunda, ale Kunigunda vzala pěkně, wow, pojď kritik. No, ano, a kritik! Ty vole, ty, sakra, už mohl vejít dole, fuck. Vidíte, že Ďáblův advokát se toho taky úplně nebojí, když Kunigunda vezme, takže ten by taky mohl padnout. Pojď 30 mega, no to je asi moc, to asi nedám. Oh, a teďka dám si takovým velký kritik. Ale i když 11 mega kritik, mohu hrát i větší, to jako jo. Pojď, na 30, pojď, 40, ok, tak nic, ale kdyby vzala na 30, tak jsme málem dali. Ok, a poslední pokus na ďáblová advokáta. No, to neklapne. Každopádně málem jsme toho šoura dali, ty krásy. To je pak hrozný. Ne, proč mák nevzal, prostě to bylo jedna rána, to si dělá, si to bylo trošku lepší rol. Ne. No tak. To byl zase fail. Nebylo by video prostě. Nebylo by to Kugio video, kdyby tam nebyl nějaký failíček. Takže tak, no a parkneme teda na poštu. Já nevím, jak asi tady po stojku to budu číst, ale uvidíme. Jinak nic dalšího už tady v tom videu dít nebude, pokud vás to nezajímá to čtení zpráv, tak si to už můžete vypnout. Pozdravujem do videa, hodnoť postavu, keď můžeš, díky. Kámo, rozhodně by to chtělo víc epiků, ale jinak si myslím, že nemám nic proti. Já si myslím, že fajn, ale rozhodně aspoň tyjo, nějaký 2-3 epiky bych nahodil, jo. To bez zesporu. Ale pokud máš super videa, hodnoť postavu, díky. Velmi jak se hodnotit postavu, tak na to mrknem. Super epiky, tohle je možná trošku starší epik, ale jakože furt jsou se slotem, takže to je v pohodě. Já si myslím, že celkem fajn, jako jo, jakože rozhodně super. Možná bych nějaký tady ten, ukáž kolik to dává. No, tak tady ten epic by vyměnil za nějaký item na obratnost nebo na výdrž po případě, podle toho jak máš rozložený staty a bude to úplně super. Zdravím mistře, jak teď koukám si zpětně rozdíl, jak bylo 35 levelů a co pamatuju ještě na mě nebo ještě nemáš ponětí, kdo jsem. Na rej tebe si pamatuju, ty jsi byl myslím, jistý důstojník v Playboyovi, že jo? Já jsem si myslím, důstojník v Playboyovi, takže v cechu mluvím cech 15, to už je historie, kterou si drtivá většina z vás absolutně nepamatuje, protože tady jsem měl tak 340 odběratelů. Takže no tak hodně český a bojuju první se na serveru. Bojuju, neboj, bojuju, ale zatím prohrávám. Ale děkuju Nary, super, díky moc za zprávu. Čau, když jsem tvůj fanoušek, máš u mě odběr, mohl bys mi prosím ohodnotit postavu. Tak zase, tady to chce item na se slotem, rozhodně tady tyhle ty vymění, tady ty drahokamy za nějaký na inteligenci a na seď pár epiků, zatím ta postava celkem low, ale není tak těžký na to nic zpátky. Myslel jsem už něco ty, no dobře, ale nechci otravovat, ale neměl bys volno posledu mága, ne, neměl bych volno posledu mága, opravdu, já vám to můžu ukázat, já se tady regnu na V6 a
Když se odhlásím, tak tady mám pouze dvě postavy, takže žádnou další postavu už opravdu nemám. Tvůj věrný fanoušek Mage Master. Oh shit. Nevadí. Ahoj, jak se vede, máš hezká videa, určitě pokračuju, tak mi prosím postavu. Tak, Shakira chce hodnotit postavu. Tenhle ten epic možná oba dva ty epic. Ty epiky na všechno se mi tady fakt starý, ta zbraň. Jako, nevím no, zdaj se mi všechny tři starý, tak ty epiky na všechno bych vyměnil. Klikně zase na všechno, ale za nový a bude to úplně super. Jiří 65, dáš mi videa, díky. Čau Jiří, že videu, ok? Ahoj Kuky, hele, chci ti dobře popřát 5000 odběratelům, už se to blíží, ano blíží, jinak máš moc dobrou postavu a toč dál, baví mě tvoje videa, s pozdravem Jiří 65, díky, díky Jiří, Bene Kvíl ve videu, ahoj Kuky, jo, tož už je, ahoj Kuky, jsi nejlepší youtuber, přečti si to, Štěpán, mám dva účty, aha, ok, to co tak mi postavu, děkuji, napsané už Štěpán, jasný, dobře. Tak, odnotíme nejdřív tuhle postavu, i když dávej si na to bacha, protože multi-account je zakázané. Tohle se mi zdá jako postarší zbraň, měnil bych za nějakou naobratnost se slotíkem, a jinak si myslím, že to je v pohodě, možná tady ten epic taky trošku postarší. Ne, tenhle ten synek, ale ty boty, tady ty dva epiky vymění a bude to úplně super. Pokud mě představí točit hlavně na 15, můj nejoblíbenější youtuber, trochu prostější, no tak občas se daří, že jo, mluvím tak, jak mi hube narostla. Dále je hobby na 15, pořád mě to baví, jak lážíš po zemí, ne po srdce, what the fuck? Asi jo, to jsem asi někde řekl, nepřestávej točit. Tak jo, s pozdravem věrný panda. Dobře, chtěl jsem hodit tuhle postavu? Nevím, každopádně tady bych vyměnil slot. Teda drahokam za nějaký na inteligenci nebo výdrž a jinak super, pěkná kytarka, bomba postava. Navrátil Jan. Ale Kuky jsem můj nejoblíbenější, ne, jenom nejlepší. A nejlepší taky dobrý. Nejlepší youtuber ze SFG, mě radost se dívat, jak to hraješ a jestli bych se tím mohl zeptat. Plánuješ někdy livestream ze SFG, prosím, napiš, děkuji. Livestream, kámo, neplánuju nikdy. Mám na to internet a začít, aby to byla nuda. Moment, já zase mám takový. Nemůžu moc mluvit, ale už dobrý. A Kuky, moc rád bych přesoubil k tobě do klanu a jsem moc rád, že točí videa ze hry Shakes. Víš, že chtěl bych, abys točil dál a více, no víc už to asi nepůjde, kámo, ale dál rozhodně točit budu. Prosím, hodnoť mi postavu ve videu, teda jestli můžeš, jsem tvůj fan, na ní nepřestanu. Ahoj. Tak, postavu hodnotím samozřejmě. Nějaký ty, tady bych dal lepší drahokam, tady bych dal lepší drahokam, vidět, že ty lepší drahokamy můžou padat, ale jinak celkem fajn si myslím. Jo, jinak je to super. Takže jenom bych zapracoval na tom, aby si na co nejlepší drahokamy v itemech a bude to super. 333, o, krásné číslo, děkuji, už jsem 336, píč. Jsi super youtuber, dávám like pod každé tvé video a mám u tebe i odběr, takže dál dotáhneš to daleko a prosím, mohu takový postavit ve videjku. Robin Archer 1, ok, takže jsi skoro full epic, to je super. A asi tady ten item bych vyměnil, určitě. A tady tenhle ten taky. Tady ten, počkej, tak který teda, který. Hele, rozhodně tenhle ten item vyměnit a bude to rozhodně lepší, ale jinak pěkná postava, hodně epiku máš, to je super. Ale Kuky, prosím, tak mi postavuji ve videu, palec budem ti věčný. Tak, pěkný, tohle je starý, tenhle epik vyměň, určitě vyměnit. Oba dva bych vyměnil za nějaký item na inteligenci a drahokamy na výdrž nebo obráceně, to je jedno. Super. Taky trošku starší, ale je tam ten slot, takže v pohodě. Jinak jako pěkná postava. Čus, názdar Scooby, epic event. Protáčíš já, jo, jestli bude čas odnotíš mi postavu ve videjku, moc dík. Tak, Jojo Andas chce ohodnotit postavu a myslím si, že je to super postava. Krásná, asi hádám, že nová zbraň ti padla, takže nahoj drahokama, bude super. No ano, a to je asi, myslím, že úplně super postava, akorát tady na ten ten bych určitě vyměnil třeba za na inteligenci s drahokam na výdrž a bude to paráda. Tenhle na item vyměnit, tady nasadit drahokam a pojedeš si jak pán. Ale to dnešní postavu dík za ochotu. Málo drahokamů. Naházej si, kup si itemy, kde jsou aspoň tady ty tři itemy, tohle to je dobré epic. Dejme tam tady ty tři itemy, kde můžeš mít drahokamy a bude to lepší. Ahoj, tady máte link, jo, to je tohle. A to už jsem asi četl, hádám. Jo,
Já si myslím, že tohoto už jsem četl. Jestli ne, tak se všem ostatním omlouvám, ale myslím, že tohoto už jsem četl. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, tak rozhodně zanechte like, já za to budu opravdu rád. No a my se uvidíme u dalšího videa ze hry Shakes & Fidget. Zatím se mějte a čus.